Mama? A táta? A máma? A táta? A máma? A táta? A máma? A táta? Na zemi. No. Podneseš jí. Zavři koš. Zavři ještě koš, že máš otevřený. Tak. Chci to tam napresovat, tu plínku, víš? Ukáž, už to máš? Loli? Ukáž. Třeba už to máš, já tam nevidím. Pojď sem, Loli. No dobrý, krásný, šikulka, odnesla si plínečku po sobě. Loli? A teďka dáme plínku? Jo? Tak už skoč nahoru. Dítě se umí obsloužit naprosto samo. Za chvilku si nadá ještě plínku. Dáš plínečku? A kde je plínečka? Podej mamince. Podej mamince plínečku. Děkuju, ty jsi tak šikovná. Chytím. Ten krtek. Už tam bude krteček. Kde je krteček? Kde je? Najdi ho. Krteček, ukaž mi ho. Už nechceš? Už nebudeš papat? Paci, tanečnice.